Matěji, co dneska scházelo k tomu, abyste nad Spartou hráli 3 body? No, chybilo tu trošku štěstí, si myslím. Jako dali jsme maximum, ale Sparta ukázala tu svou kvalitu a myslím si, že ten bodík je zasloužený. Říkali jste si po prvním poločase, že Sparta přidá a bude třeba, aby jsme nepouštěli do šancí? Jo, jasně, samozřejmě. Viděli jsme, že je ten druhý útočník, takže že budu hrát na 2, 4-4-2. Tam mají dva útočníka, které mají blízko 2 metru. Takže viděli jsme, že budeme kupovat ty balony, ale bohužel jsme si neporadili s tím a dostali jsme 2 góly po 8. Před vaším druhým gólem předcházela tomu situace, kdy sudí šel až k videu. Byl jste u toho nějak, viděl jste to? Na kterou situaci myslíte? Jak sudí? Jo, tam. Já jsem právě neviděl, co se stalo. A, takže nemůžu nic víc říct. Ve druhém poločase jste měl šanci, trefil jste břevno. Co scházelo? No, scházelo štěstí, malo štěstí. Proti Opavě taky chybělo malo, dneska taky. No, doufám, že to co nejdřív padne. Ještě jednu šanci měl ve druhé půli Ivan Šranc po vašem rohovém kopu. Bylo to secvičený? Nebylo secvičený, ale snažím se co nejlepší kopat ty rohy a víme, že jsme silní z toho. Minulý rok jsme dali hodně gólů ze standardek. Asi myslím, že jenom chybí jen trošku štěstí a že budeme dávat góly ze standardek. Co jste říkal vyprodanému Střeleckému ostrovu? Hrálo se předtím krásně? No, paráda, to je skvělá atmosféra. Musím poděkovat všem fanouškům, kteří přišli dneska. Vytvořili tady atmosféru fantastickou a my přejeme každý zápas hrát před plným stadionem. Díky a ať se daří. Díky.